Všichni přesun východ. Dvě. Přesun západ. Dvě. Připraven. Dvě. Přesun východ. Rozumím. Dvě. Přesun sever. Rozumím. Dvě. Připraven. Tři. Přesun západ. Rozumím. Tři. Připraven. Čtyři. Přesun severozápad. Pět. Přesun severozápad. Čtyři. Připraven. Šest. Přesun východ. Rozumím. Pět. Připraven. Šest. Připraven. Všichni. Tři. Přesun jihozápad. Rozumím. Jihovýchod. 100 metrů. Tři. Vidím cíl. Směrem. Tři. Připraven. Vidím cíl. Směrem. Vidím cíl. Směrem. 100 metrů. Tři. Přesun jihovýchod. Tři. Připraven. Tři. Přesun jihovýchod. Pět. Přesun jih. Pět. Přesun jih. Tři.
čekám. Čtyři. Přesun. Jich. Pět. Přesun. Sever. Čtyři. Připraven. Jich. Čtyři. Zemi. Vidím cíl. Směrem. Vidím cíl. Směrem. Dvě. Přesun. Jeho východ. Rozumím. Dvě. Připraven. Všichni, zůstaňte ve formaci. Provedu. Všichni, buď ve střehu. Všichni, pohybuj se jako já. Thank you.
Všichni se skupit. Provedu. Dvě, tři. Provedu. Tři, připraven. Dvě, připraven. Dvě, tři, čtyři. Provedu. Negativní. Čtyři, připraven. Všichni vystupovat. Provedu. Tři, připraven. Dvě, připraven. Čtyři, připraven. Sedm, osm, devět, deset, sleduj, jedna. Sedm, čekám. Osm, čekám. Devět, čekám. Deset, čekám.
Zelený tým. Červený tým. Červený tým. Přesun jihovýchod. Červený tým, cíl. Cíl zničen. Zelený tým, zastavit. Provedu. Cíl zničen. Tři. Sejmul jsem jednoho. Dal jsem ho. Šest, připraven. Vidím cíl směrem 200 metrů. Červený tým, přesun jihovýchod. Rozumím. Sundal jsem ho. Vidím cíl směrem. Červený tým, vrať se do formace. Provedu. Zelený tým, vrať se do formace. Provedu.
Červený tým, přesun, jihozápad. Nebezpečí, mina. 7, deaktivuj minu. 6, připraven. Provedu. Nebezpečí, mina. 8, deaktivuj minu. Provedu. Mina. 7. Deaktivuj minu. Provedu. 8. Seskupit. Provedu. Zelený tým, seskupit. Provedu. Zelený tým, stůj. Provedu. Mina. 7. Deaktivuj minu. Provedu. Připraven. Zelený tým, přesun, jich. Červený tým, přesun, západ. Czekam.
Východ. Červený tým, přesun, jihozápad. Zelený tým, tiše. Červený tým, všichni ke mně. Provedu. Červený tým, cíl. Červený tým. Červený tým, rozumím. Červený tým, přesun, jich. Červený tým, palte dle libosti. Červený tým, cíl. Červený tým, cíl. Čtyři, jde pod palbou. Silníče. Jí, 200 metrů. Přimusí toho. Půl kiláku. Cíl zničen. Cíl zničen. Červený tým, cíl. Červený tým. Červený tým, rozumím. Dal jsem ho. Zelený tým, zpátky. Provedu.
Mina. Zelený tým. 7. Deaktivuj minu. Provedu. Thank you.
Stejná. Osm. Deaktivuj minu. Provedu. Devět. Deaktivuj minu. Provedu. Osm. Čekám. Pozor, mina. Devět, připraven. Devět, deaktivuj minu. Provedu. Připraven. Sedm. Přesun jihozápad. Osm. Devět. Rozumím. Připraven. Devět. Přesun východ. Osm. Připraven. Sedm. Rozumím. Rozumím. Osm. Mina. Devět. Připraven. Osm. Připraven. Sedm. Připraven. Devět. Deaktivuj minu. Provedu. Devět. Devět. Deaktivuj minu. Provedu. Devět. Připraven. Zelený tým, pojď zpátky. Provedu. Zelený tým, červený tým, přesun, jeho východ. Rozumím.
7. Přesun jihozápad. 8. Přesun jih. 9. Přesun jihovýchod. 10. Přesun jihozápad. Rozumím. Nebezpečí. Mina. 8. Připraven. 10. Připraven. 7. Připraven. 9. Připraven. 7. Deaktivuj minu. Provedu. Pozor. Mina. 8. Deaktivuj minu. Provedu. 9. Přesun východ. 9. Čekám. 9. Deaktivuj minu. Provedu. 7. Deaktivuj minu. Provedu. 8. Čekám. 8. Přesun jihozápad. Rozumím. 8. Deaktivuj minu. Provedu. 9. Deaktivuj minu. Provedu. 7. Čekám. 8. Deaktivuj minu. 9. Připraven. 7. Deaktivuj minu. Provedu. 9. Deaktivuj minu. Provedu. Negativní. Pozor, mina. 7. Deaktivuj minu. Provedu. 9. Připraven. 9. Deaktivuj minu. 7. Připraven. Provedu. 8. Deaktivuj minu. Provedu. Negativní. 7. Deaktivuj minu. Provedu. 9. Připraven. 8. Seskupit. Provedu. 10. Pojď zpátky. Provedu. 7. Připraven. Zelený tým, všichni ke mně. Provedu. Červený tým, seskupit. Provedu.